Ty vole. Konce bude. Teď to je špatné, jak dostanete teď před poločasem na 1-1, tak to je hotovo. Hrajeme ještě! Ježiš, ještě, že jsou tak špatní. Už to písniček je 45-30. Konec! Co divíš? Jsi špatný trenér si. Ty vole, golman sa ukluzl. Že pičo, na ňo rozhodčího. Poď. Poď do vápka, poďte, hej. Center, center. Už je poločas. No, už to pískne. Kozubík z vysokého pola nebo s kama? Slopného, ne? Slopného teda. Petr. Jej. On je rychlý, ale divaj, pěkně. To daj. Jej. Nevadí, dobře, dobře, hoši. Och. Pojďme, auty, pojď. Aut? Zas tam nevidím. Nevidím ani prd. Ještě hraj! Musíš! Po kolik nastavuje ten rozhodčí? Mám 47. Dál si, Patriku, rozdaj, hlava na vrch! Vimbák to měl asi dobře stople. To je ono. Pojď, Barboříku, do lajny. Tři v offsideu. Všetci v offsideu. To nemusím mávnout. Zpátky, ale hej! Ty vole, oši. Konečně, už to pískne.